Které jsou vlastně nejstaršími, váží se tady místu, protože většina jeho věcí pozdějších, i když žil tady, tak se, protože byl ve špatném zdravotním stavu, tak se vracel spíš do dětství a do mládí, ale tady ty věci se týkají Sobotína a nejbližšího okolí. A musím tady poděkovat ještě nejdřív několika přátelům, kteří nám zapůjčili obrazy, které vůbec neměli jsme ani my, a jsou tady další obrazy, které jsme sice měli doma, ale nevystavovali. Jmenovitě teda Kučeru a ještě Šuru až ze Skalice a taky jednou kamarádovi ze Sobotína. Je tady i maminka Jiřího Jílka, kterou znáte i ze Sobky tady vedle Váleční. Tahle ta věc je ovšem stará, z roku už 53. A tohle to je vlastně vzpomínka dávna, zpátky se vracel na situaci, po návratu z Německa, kde byl nasazený, otevřel dveře a viděl utrápenou maminku, protože jsou tady ta válečka. Jinak ty obrazy jsou zajímavé, je to, že jsou to vlastně převážně předjaří nebo pozdní podzimy, takový baladický krajiny a je to nesmírně podobný tomu, co třeba dneska dělá Aneška. To se naprosto shodnou, protože tahle ta doba je pro ně pro oba vlastně nesmírně důležitá a podstatná. Ona je vlastně krásná, stromy jsou hle. A on teda v té kresbě, stromy tady jsou velice důležitý v tom všem. A je to takový svět, který mu rozumějí oba stejně. A další věc, kterou pak nacházíte postupně i v těchto obrazech, když se třeba podíváte tam pak později v rohu na obraz Bílého domu pod Čapým vrchem, tak ty obrazy, a pak je to vidět v těch pozdějších věcech a později, mají obrovskou stavebnost. Jsou to prostě postupně se stávají čím víc a víc sochařskými. Je tam prostě ten dům stojí na zemi, figura má vlasy na hlavě, jablko v ruce, prostě je to tam takhle věcně, správně chápané, cítěné a postupně to krystalizuje. A vlastně od těch nejstarších, jsou tady tyhle dvě kresby, to ještě byly na gymnáziu, když se
nebo Náďovou tehdy Jilkovou, to je její portrét ještě z akademie, z Jana Laudy, takový gutfreundovský, takový civilní, je to krásná hlava, máme ji moc rádi a jsme rádi, že nám zůstala. Tak to jsou vlastně nejstarší vzpomínky z začátky, kdy se potkali tehdy v Českém Brodě na gymnáziu, byli spolužáci. No a postupně to tak navazuje dál a přechází a vlastně tady je v tak malým úzkém výběru tím, že jsme začali tou nejstarší dobou zastoupený Jiřívek vlastně v celku. Tahle ta část tady až na výjimky, které nemáme třeba, je vlastně i závěrem jeho života, který nebyl dlouhý. A mě dneska, když je těch 70, to znamená víc než jeho tehdy, tak se tak vracím do té doby, tak se mi to motá, vrací zpátky a přemýšlím nad tím, jak se člověk cítil v letech, kdy on to třeba dělal. Ty obrazy jsou tady vlastně truhla a keramika, která je v oknech, tak to je vlastně, když mu bylo 18 let. A pak je tady něco kolem 28, 30 let, 35. To už, a postupně to tak přechází a člověk se tak do té doby noří a přemýšlí a vidí věci jinak, než viděl třeba dřív. Asi tak bych tomu pověděl. A samozřejmě moc děkuji Tomáši Moutýlovi, protože přišli a zaspívali a ještě zaspívají. Oni byli velký kamarádi s tatínkem, s Alojzem Moutýlem a s panem Zoubkem, knihovníkem. To byla taková tradice přátel a s Milanem Šurou, který hrabil v Praze, když někdo tady a odešel. Tak to byly takový nejlepší přátel, tak jsem moc rád, že Moutýlovci mu tady zaspívali. Já si myslím, že to snad je tak všechno. To ostatní je třeba vidět, dívat se, pozorně. Jestli by Janeš tak něco nechtěl připomenout, tak ne, tak děkuji za to. Thank you.